No, já vím, já vás zdravím. Ještě jsem nestíhal trošku. No. Dnešní to téma by mělo být podle té ankety, jako v té anketě jste hlasovali jenom sice 2 lidi, ale tak jako nikdo se nevyjádřil nějak jinak, že jak jsem hledal nový způsob fungování po transformaci mimo systém. No. To téma nevím ještě, jestli dneska proberu. Nemám to tak nějak jako sesumírované v hlavě, takže nevím ještě, jestli se do toho pustím. Ale můžete napsat, jaké téma byste ještě chtěli, nebo o čem byste chtěli jako mluvit tady, hned, teď online, pokud tu někdo jste. A no. Teď hledám, na jaké téma do jakého tématu se pustím. Protože přes ten týden jsem měl nějaké ještě jiné témata v hlavě, které bych mohl probrat. A takže teď na ně musím jenom vzpomenout. No, nějak začnu. A no, to téma nějaké přijde. Takže dobře, tak začnu po té transformačce, jak já jsem hledal, co budu dělat, no. Jako došly mi takové jako věci, v té transformaci vlastně tam mi docházely určité nějaké věci a uvědomil jsem si, že jsem, jak bych to řekl, taková myška v kolečku, která se pořád točí do kolečka. Pořád běží a nemá vlastně ten svůj život nějak v rukou. Pracuji vlastně pro nějaké druhé lidi, nebo pro firmy, jako ten zaměstnanec. A cítil jsem, že prostě ta moje energie, která je prostě vydávána, nebo která jde ze mě, já jsem totiž takový člověk, která sám pro sebe, vždycky jsem to měl tak nastaveno, že prostě když jsem někde pracoval i pro ty cizí, tak i pro ty cizí nebo pro ty druhé firmy, tak jsem to měl vždycky nastavené tak, že jsem dělal, jak kdyby to bylo pro mě. Jako pracoval. Jak kdyby to bylo pro mě, pro svoji vlastní firmu. Nebo pro svoje vlastní nějaké fungování. No a tak to vypadalo, že v podstatě jsem
dřel za 5-6 lidí v podstatě vždycky a ohodnocení vždycky jenom za jednoho, že? Dělal jsem všechno možné, dělal jsem to poctivě, dělal jsem to od rána do večera. Prostě jsem vždycky makal a šlo vidět, že prostě těm druhým se to moc nelíbí, protože jako nastavuju takové, jako, jak bych to řekl, nějaké tempo nebo nastavuju nějakou určitou normu v té firmě, která se jim nelíbí, protože by museli dělat tak, jak já. Nebo by mohli to po nich začít vyžadovat a chtít, aby mohli dělat, aby museli dělat jako já třeba. A to jako jsem vždycky jako nechápal a vždycky jsem se tak na to jako díval, jako, že prostě jako proč tak jako lidi fungují. No a pak mi to vlastně došlo. Oni pracují pro cizí nějaké firmy, tak se snaží vlastně vydat ze sebe to minimum energie, aby dostali co nejvíce těch financí, peněz, aby tu energii, jakoby, co potom přichází ve formě těch peněz, aby získali v co největším měřítku zpátky za co nejnižší vydanou energii ze sebe. To mi došlo, že prostě to je takové rovná se, takové rovnítko. Když funguje někdo jako zaměstnanec. Dneska v dnešní době už to tak nemusí být, někteří lidi prostě už to taky jako dělají poctivě a dělají to prostě naplno, tak jako kdyby to byla jejich firma, ale jsou to pořád ještě lidi v menšině, nebo není to až tak běžné, až tak časté. Spíš prostě je vždy tak nějak zafixováno v těch lidech, že prostě udělat co nejméně a získat co nejvíce. Prostě takový nějaký takové logické rovnítko a dneska už to chápu, dneska už se na to trošku dívám jinak. Tehdy jsem tomu nerozuměl, když jsem měl plno energie, byl jsem mladý, takže prostě jedu naplno, že a prostě já nevím, proč lidi jako nějak šetří svou energii nebo něco. Takže jsem tomu nerozuměl. Dneska už to chápu, ale chápu to teda jako takhle. Chápu to, proč to dělají, ale stále s tím nesouhlasím, protože to nejde, moje bytost nebo moje jakoby přesvědčení prostě hlásá opak. Vždy, za každé okolnosti, vždy dělat to nejlepší, co umím a za všech okolností dělat to nejlepší, co umím a dělat to naplno s plným nasazením. Tak, jak kdyby člověk dělal všechno pro sebe, protože děláte to vlastně pro sebe, děláte to pro svou rodinu, pro své záliby, zájmy. Prostě vyděláváte peníze, abyste si mohli užívat nějakého života. Pokud vyděláváte peníze pro to, abyste jenom dřeli a zase jenom, aby vám to jenom generovalo další práci, tak to je jeden z těch důvodů, proč jsem se začal zamýšlet nad tím vlastně, co dál. A přemýšlel jsem hlavně nad tím, co dělat, nebo jak dělat, abych prostě necítil vnitřně, že mě něco vysává, že prostě jde ta energie ze mě pryč, jinam a nemám ji pro sebe, pro svoji rodinu, pro sebe, pro svoje fungování, pro regeneraci a tak dále, a tak dále. A to byl právě ten hlavní motiv, nebo ten hlavní vlastně motor, který vlastně nastartoval u mě nějaké vlastně to uvědomování si, jak vlastně funguju. Jelikož jsem prostě vždy vydával ze sebe to nejlepší, co jsem mohl, nebo to nejvíce té energie, které jsem mohl právě i pro ty druhé, tak mě to vlastně zastavilo. Zastavilo mě to po nějaké době toho fungování, já nevím, myslím, že jsem tak pracoval jako ten zaměstnanec v různých těch firmách, myslím 10 roků, nevím, jak to dlouho trvalo, už přesně nějak tak. A potom vlastně začal přicházet vlastně takové ten syndrom vyhoření, kdy prostě přestáváte mít dostatek té energie, protože začnete vnímat, že vlastně tu energii, kterou vydáte, vlastně se vám nevrací zpátky v té plné formě. Jo, jako to, co jsem vlastně dělal, nebo
v jaké formě jsem vlastně vydával tu energii a vlastně kolik jsem tam trávil toho času a všechno, tak nebylo adekvátní toho, co mi potom přicházelo formou těch peněz zpět. A to jsem si uvědomil, že to je ten hlavní problém. A když to vezmu jako teď takový kontrast, jak to funguje dneska, tak vlastně vydávám úplně to minimum energie na to, abych si vydělal ty potřebné peníze, nebo abych získal ty potřebné peníze. A přitom mám moře volného času. Moře volného času prostě na rodinu, na sebe, práci kolem prostě domů a tak dále a tak dále. Prostě je to přesně naopak. Ten čas, který jsem trávil v těch zaměstnáních za ty stejné peníze, tak teď mám veškerý pro sebe. A to je ten vlastně ten výsledek, jo? Takže já jsem teď přeskočil, ale jak jsem se vlastně k tomu dopracoval, nebo jak jsem vlastně tomu, to nebyla úplně tak jako jednoduchá cesta, prostě bylo to pokus omyl a zjišťování hlavně co, jak. Po cestě musel jsem vlastně odstraňovat nějaké ty staré vzorce fungování, protože pořád mi tam naskakovalo ty staré procesy, jak jsem fungoval, jak jsem to měl nastaveno. Pořád vlastně jsem nabíhal vlastně do takových těch vzorců té přehršle aktivity v podstatě, abych jako měl ten pocit, že prostě si zasloužím jakoby ty peníze. A spoustu dalších věcí, prostě, které si ten člověk ani neuvědomuje, jak ho ovládají tady tyto vzorce, jak ho ovládají tady ty principy toho fungování vlastně z toho zaměstnaneckého poměru, jak ho strašně moc jakoby duševně ovládají toho člověka a není si potom třeba schopen třeba dopřát i nějaký odpočinek nebo klid, jako jo, pomalu si to vyčítáte, jako ježišmarja, teď já budu trošku klidu, trošku volna. No tak to nebudu prachy, no to já nemůžu, to musím pořád něco dělat, musím něco pořád. To takových nesmyslů prostě v té hlavě, co si jako nechcete nebo nemáte tu schopnost si to dovolit, dopřát si to, protože máte vlastně pořád pocit, že musíte prostě i jet naplno na 100%, prostě musíte pořád tomu nápřahu jak tehdy, abyste jako si dovolili jakoby vydělat ty stejné peníze, prostě jako proč? No a to bylo to uvědomění postupné a vlastně každým rokem jsem vlastně odbourával víc a víc takových těch věcí, které tam byly nastřádány, které tam byly, které jsem měl naučené, prostě, které už jsem si nedovedl jakoby představit, že by to mohlo fungovat jinak. A nejdůležitější bylo vlastně se zbavovat vlastně té obrovské aktivity pro to, abych jako mohl si vydělat ty peníze, to byla jedna věc, že prostě musíte kolem toho, já nevím, dělat co, všechno, aby prostě vůbec nějaké byly, jako, že to byly první věci. Další věci potom dopřát si ten odpočinek, dopřát si ten čas na sebe. Pak jsem vlastně začal dělat ten sport, tak jsem tam vlastně zjišťoval další věci, vlastně, jak mi to posilovalo vlastně fyzicky, duševně, jak vlastně mám spoustu vlastně toho volného času a můžu si s ním vlastně nakládat, jak já chci, jak potřebuju. Začnete vnímat vlastně více prostor kolem sebe, vlastně i rodinu, víc ty členy té domácnosti, máte čas si vlastně vnímat, opravdu je naslouchat, poslouchat, vnímat je, nejste jakoby pořád v nějakých myšlenkových prostě povinnostech někde něčeho, kde prostě musíte pořád být myšlenkami, abyste to nějak jako pořád řešili, protože nemusíte vlastně řešit všechny tyto věci a postupně každým rokem si dovolujete víc a víc jakoby se věnovat svým třeba koníčkům, zálibám, zábavám, prostě víc tímto směrem a přitom pořád si zachováváte prostě určitý nějaký ten příjem, který vlastně potřebujete k tomu prostě fungování. Ať máte prostě dostatek a tu hojnost prostě ke všemu, co potřebujete vy a vaše rodina.
A takže co jsem vlastně chtěl říct tím, že to byl prostě postupný proces toho zjišťování a toho objevování, co vše je možné dělat jiným způsobem. A že to byl takový zajímavý zrovna svět, nebo zrovna svět, stav, vlastně objevujete vlastně úplně nové dimenze vlastně fungování svého, nebo nastavení v tom svém životě. A je to prostě to, a on to vlastně pokračuje pořád, protože zase třeba už neřeším ty věci, co jsem řešil tehdy, ale řešil zase jiné věci, takže pořád vlastně objevujete ty nové dimenze, ten nový prostor, ty nové možnosti, co vám to vlastně umožňuje, když máte vlastně veškerý ten čas vlastně pro sebe. Nehledě na to, že vlastně další velice důležitá věc byla ta, že máte i lepší přehled to, co se děje ve světě, protože máte dostatečný čas si prozít prostě všechny zprávy, všechny weby, všechny informace, co jsou v prostoru, můžete se tím prohrabovat, jak dlouho chcete, máte prostě neomezený vlastně čas i na tohle. Takže máte prostor si tvořit ty své pohledy, názory, je tam na duchovní práci sám na sobě a tak dále. Prostě to byl vlastně klíčový moment k tomu, jak se vlastně vymanit z toho systému, toho duševního podmanění, kdy vlastně jste jakoby tím duševním otrokem toho zaměstnání, kdy vlastně pořád řešíte jenom práci, tu cizí práci, jak kdyby pořád to máte, i když máte to volno, i když máte ten víkend, pořád se vám to honí v hlavě. Pořád to tam máte, nezapomněl jsem na to, neudělal jsem tamto, Ježišmarja, co tam ten řekne a tohle. Pořád vám něco prostě částečně leží v té hlavě a pořád tam něco máte z té práce, prostě i když jste doma. Ano, pravda je, že někteří lidi prostě jsou takový jako flegmatici a ignoranti, že jsou schopni prostě přijít domů, vypnout a prostě konec práce už není pro ně žádná. Ale pokud máte trochu jako ten zaměstnanec, pokud máte jako trochu nějaké té zodpovědnosti, že máte prostě zodpovědnost i za nějaké věci, prostě za nějaký ten chod té firmy a tohle, tak prostě vím, že ten člověk si tu práci prostě nese sebou domů i o tom víkendu, i přes ten týden vlastně, když už je doma, tak prostě pořád většinou ještě prostě jede v té hlavě a furt se mu tam honí prostě v té hlavě všechny ty věci, starosti pro prožitý ten den prostě a pořád to řešit do kolečka, jak no, asi víte, o čem mluvím. Někteří. A toto právě to byl ten obrovský jakoby to obrovské vytáhnutí se vlastně z toho systému. Teďko nemluvím prostě o systému, jakože žijete úplně mimo systém, prostě někde na louce nebo někde u lesa, v lese a prostě nepotřebujete elektřinu, nepotřebujete vodu a tak dále. Asi pravděpodobně to by byl úplně ideální stav, že jo, ale nejsem zastánce úplně až takového radikálního řezu, nebo až takového radikálního, až k tomu přijde ten vhodný čas, pak ano. Pak k tomu jednoho krásného dne třeba může dojít, ale taky je možné, že já se už toho třeba nedožiju a budu to žít až naše děti, ale je možné, že to třeba jednoho krásného dne prostě dojde až do toho stavu, kdy se prostě odpojí od toho systému všichni a budou vlastně fungovat jako taková prostě decentralizovaná síť. Budou si předávat tu energii, budou sdílet prostě další věci. Mám tam takové určité vize, tak kam by se to mohlo jako posunout, nebo kam se to asi tak jako vyvíjí, posunuje. Ty náznaky už tam jsou. Jestli chcete se třeba podívat na to, jak by to mohlo vypadat v budoucnosti, nebo jakým směrem to asi pravděpodobně teď tak nějak jako směřuje, tak se podívejte na... Potom dám odkaz tady pod toto video, ale je to... že jak se jmenoval ten člověk, co o tom tak jako vehementně mluví. Teď si nespomínám na toho člověka, já to potom najdu, ale je to něco o třetí průmyslové revoluci, nebo čtvrté, někdo říká třetí, někdo čtvrtá, která vlastně přichází tehdy, když se změní zásadním způsobem
přístup a dostupnost nebo způsob získávání energie, což se teď mění a mění se prostě vehementně v té společnosti. Společnost se přeorientovává na obnovitelné zdroje a na slunce, vítr, zemi, tepelné čerpadla, soláry. Prostě těch obnovitelných zdrojů energie a tady ty možnosti prostě otvírají nové příležitosti, nové vědění, nové možnosti. A s tím vždy v každé té epoše, kdy přišla nový typ energie, jak v první průmyslové revoluci přišlo uhlí, to byl prostě revoluční typ energie, elektřina, objevená elektřina, takže prostě energie, potom přenos té energie se změnil, následně se změnila drastickým způsobem doprava, což teď pravděpodobně taky k tomu asi dojde, protože rukou v ruce přichází nějaké autonomní řízení, kdy ta doprava bude v podstatě osvobozena vlastně od lidské ruky. To znamená, že bude moct vlastně se vyvíjet společnost tam tím způsobem, že nebude muset trávit ten čas na těch cestách aktivně, ale v podstatě budou jenom takový pasivní převozníci, kteří se nechají jenom dovést z bodu A do bodu B. Tím pádem prostě spadne obrovská potřeba množství aut, které dnes jezdí, protože to vozí v průměru tak dva lidi. A pak to auto stojí vlastně, dejme tomu zase 2-3 dny nebo půl týdne prostě stojí zase někde před bránou a nevyužívá se, není využíváno. A spoustu dalších takových věcí, které jsou s tím spojené. To znamená, že se změní drastickým způsobem způsob dopravy s těmi novými energiemi, nové energie, nový přenos energií, potom nový typ a druh dopravy a pak sociální změny přicházejí, což v každé té průmyslové revoluci doprovázely i velké sociální změny, velké sociální prostě přechody, prostě politické změny a tak dále. No a to prostě k tomu teď taky pomaličku se tak jako k tomu dostáváme, už se to začíná tak objevovat, blížíme se k tomu. Takže vlastně jsme v takové době, která prostě přináší nějakou tu změnu. A opravdu ta třetí nebo ta čtvrtá průmyslová revoluce vypadá to, že se právě teď děje, nebo průmyslová, teď je to spíš asi informační, nebo nevím, jak to popsat. Ale prostě ten dokument a to povídání dlouhé od toho člověka, který o tom mluví, tak to tam hodí potom do toho popisku, je to velice zajímavé. A to jsem tak jakoby odbočil, ale abych jako řekl, co jsem, k čemu jako bych se chtěl dopracovat, nebo jakým směrem vlastně mířím. Takže vlastně je to jakoby nový druh systému fungování jako lidského, ale jakoby opouští ten starý systém, ale vytváří zároveň paralelně nový systém, který vlastně už je nezbytným způsobem potřeba, který vlastně navazuje potom postupně a přebírá vlastně a vlastně bude ukončovat, ale pořád ty dva systémy musí fungovat paralelně spolu a jít spolu, aby nedošlo právě k nějakým těm zbytečným revolucím, válkám a tady tím věcem. Proto jako musí probíhat tady ta změna prostě postupně, pomalu, paralelně a musí se navzájem doplňovat ještě v té době, kdy k tomu dochází. Pokud takhle lidi prostě pojmou tím vlastním způsobem, tím přechodným a tím postupným, tak prostě se vyhneme všem těm problémům právě s těmi válkami, o ty zdroje a o energie a tak dále, a tak dále. No a to už jsem teď odbočil dál, ale chtěl jsem to vlastně do toho zahrnout, že vlastně k tomuhle jakoby vystoupení z toho systému a z toho starého systému vlastně, ale vstupují vlastně do toho, nebo pomaličku vlastně se tam ubírám vlastně do toho systému druhého. Ale tak, aby prostě jsem zachoval ty atributy, které jsou pro mě důležité, jako prostě ten čas. Čas pro své věci a pro svou rodinu, pro své koníčky a tak dále s tím spojené. Ano, ta třetí průmyslová revoluce vlastně v tom konečném důsledku, když prostě ji lidi nakonec pochopějí, tak jim vlastně dává neomezený čas. Oni to ještě neví.
Oni ještě prostě se tomu brání, prostě pořád tam vidí jako strašně prostě problémů a strašně prostě a nebudeme mít práci, ale ta práce je právě ta práce to je jenom představa, to je jenom, že potřebujete práci k tomu, abyste mohli fungovat, abyste prostě měli jídlo, abyste mohli všechno, to všechno je jenom představa už dneska. A dneska už se to ví, v podstatě, kolik tady žije lidí v podstatě na nějakých těch dávkách nebo na nějakých těch příjmech, které dostávají prostě měsíčně a tohle. Je takových lidí je už spousta. Spousta lidí pracuje samozřejmě, ale už chtějí pracovat spíš na těch svých věcech, které je baví, které prostě oni cítí, že jsou potřebné a že prostě nějakým způsobem je naplňují. Ale nechtějí dělat prostě pro někoho, aby prostě, jo, pokud to není v tom jeho zájmu. Pokud je to v jeho zájmu a pracuje pro nějakou tu firmu, protože se mu to líbí a je to tím jeho posláním, že tam vlastně on má to své místo a cítí to tam, že to je správně, tak jako OK, tam není co řešit. Ale teď se spíš bavím o tom problému, kdy zjistíte vlastně, že nejste tam, kde chcete být. Pokud jste tam, kde chcete být, tak jako vlastně v podstatě tohle video vlastně ani neuvidí tady ten člověk, protože ho nepotřebuje. Takové video, co dělám právě, tak vidí člověk, který právě hledá ten nějaký způsob toho fungování. A tak to prostě funguje s tím vesmírem a on vždycky vám pošle to, co potřebujete vidět nebo slyšet. A tak teda bych to nějak jako uzavřel, nebo jako by to ukončil, že prostě je to neustálá cesta. Ano, snažíte se prostě být soběstačný prostě v mnoha ohledech. A hlavně prostě hledáte jakoby pro ten svůj volný čas i potom to využití smysluplné, abyste cítili jako, že ten volný čas nebo ten nabitý čas, získaný čas potom využíváte tím způsobem, kdy jste sám se sebou spokojení. Spousta lidí pracuje kvůli toho, že třeba by nevydržela sama se sebou doma sama. Nebo že prostě potřebují prostě druhé kolem sebe, aby druhé lidi kolem sebe a spoustu lidí kolem sebe, aby vůbec jako zapomněli na ty věci, které tam mají takové ty nějaké v těch svých skřínkách uložené a prostě nedořešené věci a chtějí se jim vyhýbat, tak prostě radši budou dělat veškeré možné jiné aktivity jenom proto, aby nemuseli řešit ty věci, co mají uvnitř v sobě. Ale když tohle už nemáte a máte to vyřešeno, tak prostě vám je úplně jedno, kde jste, s kým jste, jestli jste sám, nejste sám. Samozřejmě v mém případě, když máte prostě takovou rodinu, jako mám já, tak nepřichází v úvahu, abyste měli nějaké vlastně svoje vlastně nějaké moc myšlenky. Protože těch myšlenek, které v té rodině se prostě pohybuje nebo hýbe, nebo které se to je smršť. Takže v mém případě se mi to vlastně, jak bych to řekl, vyřešilo i do jisté míry tím způsobem, že prostě pořád něco je k řešení a pořád je něco, prostě nějaké dění. Jo? Takže v podstatě máte, když chcete nějakou tu zábavu a potřebujete ji, tak v podstatě ji máte i hned online v každém momentu. Spíš bojuju naopak o to, abych měl větší klid, abych měl větší čas na sebe, abych měl ten prostor, kdy jsem jenom sám se sebou, a to je právě třeba na té motorce, kdy se zbalím na celý den a jezdím od rána do večera na motorce a jsem spokojený, protože tam jsem jenom sám se sebou, nikde nikdo, v mé hlavě je prostě jenom vítr, příroda, pohyb, prostě relaxace, meditace, prostě úžasná pro mě. Takže no i to ježdění na té motorce, to je taky jedna z těch zálib. Prostě. Já jsem vlastně ji odložil někdy v 19, protože už jsem měl tehdy motorku svoji. Tehdy jsem měl spoustu času ještě jako student, jako student ve škole. Takže jsem si to mohl dopřávat, mohl jsem si takhle jezdit a mohl jsem si vlastně dělat takový ten klid ve své hlavě. No a potom přišly ty práce, takže jsem odložil, že a potom na práce, rodina, práce a vlastně jako vůbec neřešíte třeba, jako, že byste mohli jako si takhle sem tam vyjet, nebo prostě 2x, 3x do týdne, nebo já nevím, jednou, podle toho, jak kdo chce. Až mi to vlastně došlo teďko nedávno, tak jsem si pořídil, v podstatě došlo, no, jako manželka mi to poradila. Tak si motorku. No,
Pak mi to došlo, říkám vlastně jo, jako, protože já jsem si už tě nekoupil zpátky, když já jsem tehdy jezdil, ale potom jsem přestal, protože nebyl jenom na to čas, že? Neměl jsem na to čas. Tak proč jsem si ještě vlastně v té době nekoupil? A to je ono, to co teď popisuju. Prostě jste chycení vlastně v určitým programu toho myšlení, prostě, že si to nemůžete dovolit, nemáte na to čas, nemůžete, prostě do jisté míry vlastně to je pravda, protože pořád něco řešíte a pořád nemáte ten duševní klid na to, abyste si prostě ty věci dopřáli, abyste si mohli je prožívat, zažívat, abyste si mohli prostě tady ty věci dopřát. Chtěl by to asi rozvést ještě možná trošku jiným směrem, ale teďkom to už nebudu rozvíjet, nebudu to teďkom řešit. Počkám, jak se vyjádříte vy, jestli prostě budete mít nějaký upřesňující dotaz, který by to někam posunul tohle téma. Pak OK, pokud zájem nebude, tak to opouštím a budu se věnovat jinému tématu. Další věc je teďkom, nebo věc, ani tak nevěc, ale ne, to jsem se spletl, to nic. No, takže to je asi všecko. Si ještě aktualizuju to video, jestli náhodou tam nějaký váš dotaz není pod tím videem, jestli tam něco je, tak si tam to radši kliknu ještě a podívám se. Ne, není tu nic dobrý. Takže dneska takové kratší video jsem nestíhal, takže já jsem to ani neměl připravené nějak, takže jsem to vzal tak hopem. Ale to, co jsem chtěl říct, to nejdůležitější asi z toho, tak jsem tak nějak jako popsal. Pokud vás to bude zajímat víc, tak se ptejte. Zeptejte se. Já nikoho nekousnu. A můžu to potom upřesnit. Takže dneska se loučím a mějte hezký večer.